inspirace. To najdete na nejrůznější místě, třeba někde u vašich sousedů, v katalogu, na internetu, anebo třeba tady v botanické zahradě v Troji. A tady totiž najdete nejrůznější krásné dřeviny, trvalky, a nebo také různé druhy zahrad. Protože vy si musíte říct, jestli se vám líbí romantická, moderní zahrada, přírodní, formální, anebo třeba japonská. No a pak byste si měli rovně sednout a říct si, co od zahrady očekáváte a co byste na ní chtěli mít. A žuchneru radivé. Nebo tam můžete mít pro babičku druhou relaxační zónu, kde bude pěkná lavička pod stromem, kde zase bude krásný pohled na druhou část zahrady. Pokud máte to svého, že nám to pěkně bude místo. Třeba na pískoviště nebo pro lézařky a potom máte píska, tak samozřejmě na každé zahradě není rovně kotec pod sebe. Myslel byste měli i na klimatické podmínky. Takovým klasickým ukazatelem je to, že když se podíváte, co roste u sousedů,